Ahojky děvčata, vítám vás u dnešního videa, kde bych vám chtěla představit naši novou řadu efektových topů. Tyto topy jsou krásné, zářivé, jsou vhodné na léto, pokud se rádi třpitíte nebo pokud chcete ozvláštnit vaši modeláž. Takže máme tady řadu o třech topech Sun Rainbow. Tyto topy jsou obohacené o různé třpitivé kousíčky a jsou lazené vždy do nějaké barvy. Ať už je to zářivá růžová nebo odlesky více do modra anebo do žluta. Takže toto jsou topy Sun Rainbow a mají samozřejmě také různé názvy. Potom máme efekt top Silver, který je čistě se stříbrnými jemnými třpitečkami. Moc se mi tyto topy líbily, samozřejmě jsem si je odzkoušela, než jsme je zařadili na náš e-shop, a líbily se mi v tom, že ty kousíčky v tom jsou opravdu jemné, nevyčnívají z modeláže. Nemusíte si dávat při aplikaci pozor, aby vám tam nějaké ty kousky nevyčnívaly. Takže opravdu jsou to opravdu jenom takové jemné třpitky a jemné kousíčky, které po zatopování modeláže vůbec nepoznáte, nedělají vám žádné hrbolky nebo nerovnosti. Tyto topy jsou všechny bezvýpotkové. Takže tak, jak jste zvyklé nanášet bezvýpotkové topy, tak můžete nanášet i tyto efektové topy. Další věc, kterou bych k těmto topům řekla, je to, že tyto topy obsahují hemu, takže nejsou vhodné pro alergiky nebo pro citlivé děvčátka či kluky na hemu. Takže pokud máte nějaký problém s nějakým atopickým ekzémem nebo podobně, nebo jste citlivější na tuto kosmetiku nechtovou, tak tyto topy nedoporučuju. Druhá věc, kterou bych ještě chtěla, tak dobu vytvrzování. Doba vytvrzování, pokud máte 48W lampu, je 60 sekund. Samozřejmě čím silnější lampa, tím se vytvrzování o něco zkracuje. Takže poprosím o dodržování doby vytvrzování. Další věc, na kterou bych chtěla upozornit, je, že topy nikdy nedáváme v tenké vrstvě. Topy dáváme vždy ve střední vrstvě, aby nám krásně slily a sjednotili tu modeláž, aby jsme právě nevytvořili nějaké vlnky nebo nekopírovali nerovnosti, pokud by se vám nějaká nerovnost podařila třeba při lakování nebo modeláži. A já jsem si tady připravila tipy, které jsem si nalakovala tmavě šedou barvou, a je to z toho důvodu, aby jsme tyto krásné topy viděli, jak opravdu vypadají, protože kdybych použila světlé tipy, tak by vlastně ten efekt toho třpitu nevynikl. Takže já jsem si připravila takto vytvrzený gel lak. Je to tmavě šedý gel lak Favorit Classic 649. A teď vám postupně budu ukazovat, jak tyto topy vypadají, jak se nanáší. Napřed si vezmu tedy efekt Top Silver, abych vám ukázala ty krásné jemné třpitinky. Takže lahvička vypadá takto, je tam popsaný název a na vrchníčku vidíte, jaký je krásně stříbrný, hustě stříbrný. Ještě si něco řekneme ke konzistenci. Konzistence těchto topů je středně hustá a je to, bych řekla, výhoda, hlavně pro začátečnice, které mají problémy s řídkými topy, protože ty řidší topy často rády zatékají. Nedělá to dobrotu, když vám tento top zateče ke kůžičce. Za prvé to nevypadá hezky a za druhé se vám mohou tvořit odchlipy. Tak a jak jsem říkala, top se nanáší ve střední vrstvě a já postupuju při topování nebo lakování úplně stejným způsobem, kdy si ponořím štěteček do lahvičky a otírám pouze jednu stranu. Druhou stranu vlastně nechávám takovou mokřejší s takovou kapičkou a vlastně rozprostřu si tento top. Tím docílím u té středně husté konzistence tu střední vrstvičku. Nezapomenout si vždy zabalit volný okraj. Já topy vždy po tom typu přetahuji několikrát, protože některé topy mohou tvořit bublinky, tyto topy však žádné bublinky netvoří, ale tím, že přejedu víckrát po tom typu nebo po nechtu,
tak se ten top krásně srovná. A já vám to zkusím takto nějak ukázat, jak se krásně třpití a dostává až takový kovový vzhled krásných jemných třpitinek a dáváme vytvrdit. Takže nastavím si na lampě těch 60 sekund, i když mám lampu o něco silnější, nechávám 60 sekund, lampa si časovačem hlídá, takže já se můžu věnovat zase třeba při modeláži druhé ruce. Tak, teď si ukážeme Top Sunset, Sun Rainbow Top Sunset. Opět vám ukážu konzistenci. Tento top je se třpitkama tak do růžová. Aha, tak ne, omlouvám se, tento je zrovna víceméně laděný do zlata. Tak. Takže zase je to taková středně hustá konzistence. Tento je o něco hustější než silver, protože jsou tady ty kousky, které nám to zahustily. Kousky se opravdu nádherně duhově lesknou. Tak a opět si ukážeme to nanášení. Takže ponořím štěteček do lahvičky, otřu pouze z jedné strany, druhou stranu nechávám takovou mokrou a topuju. A opět si několika tahy ten top krásně na nehtu nebo i na typu srovnám. Zabalím si volný okraj opravdu jenom lehce, aby nám to na tom volném okraji netvořilo bambulku. Pokud jsem spokojená, dávám vytvrdit a ukážu vám, jak se krásně duhově leskne. Opravdu ten třpit je nádherný, je tam spoustu různých kousíčků a vidíte, že žádný nevystupuje, vše se krásně jednolitě leskne. A dávám vytvrdit. Opět nastavuju lampu na 60 sekund. A tady už máme vytvrzený vlastně stříbrný top, který je krásně hladounký, nikde nám nic nevylézá, je to krásný suchý povrch. A teď si vezmeme top Sunrise. Opět ukážu barvičky, jestli to bude trošku vidět. Tak to vypadá lahvička. A opět je to středně hustá konzistence, kdy se vám s tím bude opravdu dobře pracovat. A tento top je laděný z víceméně hodně růžových třpitek a je tam pár zelených a jsou to opravdu takové miniaturní částečky. Takže opět ponořím štěteček, otřu pouze z jedné strany, tady mi zůstala velká kapka, tak trošku odeberem, aby jsme topu neměli příliš mnoho a vlastně velmi lehkým pohybem, lehkou rukou netlačím na ten štěteček, vidíte, že opravdu jenom hladím. A opět si zabalím volný okraj, jenom jemně. Opět znovu srovnám, aby mi na tom volném okraji nezůstávala bambulka. A podívejte, jaký je krásný, jak se krásně duhově leskne. A opět nastavu lampu na 60 sekund. Tady už máme vytvrzený top Sunset. Kdy ten duhový třpit je opravdu krásný. Na té tmavé barvě opravdu krásně vynikne, nezmění nám tu šedou barvu, že opravdu ten typ pod tím je viditelně krásně šedý, ale krásně duhově se nám leskne. Nádherně tyto topy vypadají třeba na stavebním gelu Ice Pink, kdo používáte naše Simple Gely, mám odzkoušeno a opravdu to vypadá, jako kdybyste nanesli třpitivý stavební materiál. Tak a jako poslední si beru Top Sun Rainbow Non Glow. A tady máme nádherné třpitečky růžovo-modré.
Opět je to středně hustá konzistence, kdy ten top není příliš řídký, ale ani příliš hustý. A opět si ukážeme tu aplikaci. Ponořím štěteček, otřu pouze z jedné strany a nanáším. Líbí se mi, že nemusíte s těmito topy nějak třepat nebo je převracet, protože tyto částečky neusedají na dno, ale vždy, když šáhnete do té lahvičky, tak ty kousky budete mít vždy na štětečku a budou se vám krásně nanášet. Takže toto je takový růžovo, spíše laděný trošku do modra. Ale jsou tam samozřejmě různé odlesky. Podle toho, jak otočíte tím typem, tak je tam třeba i kousek zelené, růžové, oranžové. Opravdu je to takové veselé. Tak já si to ještě jednou přejedu, protože se mi to moc nelíbilo, ale teď už to vypadá dokonale a dávám vytvrdit. A opět nastavuju 60 sekund. Tady máme sunrise. Krásně vytvrzený, krásně lesklý. Tak a to bylo vše, takže pro milovnice třpitivých nechtů nebo oživení modeláže, jak už jsem řekla, můžete si zpestřit modeláž, pokud máte doma nakoupené laky, které jsou v klasických pastelových barvách nebo neonky, abyste se krásně třpitili na sluníčku. Je to opravdu takové krásné oživení a jak jsem říkala, je to taky krásné, pokud milujete nechtíky jako já, kde vlastně dáte jenom stavební materiál, to je v mém případě tady na ukazováčku a na malíčku, kde máte pouze stavební materiál. Já mám Ice Pink a vlastně potažený vlastně tímto efektovým topem a vypadá to velmi zajímavě a vypadá to, jako bych měla třpitivý stavební gel. Tak a to jsou vlastně teď vytvrzené všechny tyto naše efektové topy. Vypadají velice hezky, takže top silver, východ slunce, polední slunce a noční slunce, takový západ slunce a krásný silver. Takže já vám to ještě ukážu, abyste to tak nějak jakoby viděli, jak se to krásně třpití. Tak. Takže pokud máte chuť oživovat svoji modeláž, a nebo se pokoušet o nějaké nezvyklé zdobení s těmito třpitivými topy, tak vám přeji hodně úspěchů u sebe anebo u kamarádek. Myslím, že každý se pozastaví nad krásnými třpitivými nehty, a hlavně teď v létě. A to je ode mě pro dnešek všechno. Mějte se krásně a u dalšího videa se na vás budu těšit. Zatím papa.